Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího videa intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearncheck.com a dnes se spolu podíváme na to, jaké zvuky vydávají zvířata, jaké zvuky dělají zvířata, nebo bych mohla říct, jak zvířata mluví. Tak začneme psem, protože psi jsou asi nejpopulárnější domácí zvířata, nejpopulárnější domácí mazlíčkové. Takže co dělá pes? Pes štěká, to je asi to hlavní. Dělá haf haf. Ale jak jsem už řekla v minulém videu, kde jsem mluvila o tom, jak se starat o psa, pes taky může kňučet, takže pes kňučí. Když je malý, když je nešťastný, tak kňučí a pes někdy taky vyje. A o čem jsem minule nemluvila je, že někdy pes vrčí. Pes vrčí, když se snaží vystrašit někoho, nebo může vrčet na člověka předtím, než kousne. Takže dělá takové tak, když se mu něco nelíbí, možná když se snaží chránit svoji hračku, nebo když nechce, abyste šli k němu na pelech a podobně. Takže to je pes. Další oblíbené zvíře je kočka. Takže jaké zvuky vydává kočka? Tak takové hlavní je, že kočka mňouká, dělá mňau. Ale to není všechno. I kočka může dělat i jiné věci. Když je nespokojená, možná se bojí, tak může prskat takové. Nebo nevím, jak to napodobit. Ale možná, že nejdřív na vás prská a potom už by vás mohla škrábnout, seknout svojí tlapkou, svými drápy. Naopak, když je kočka spokojená, i když jsem slyšela, že to může dělat i v jiných situacích, i když je ve stresu a snaží se uklidnit, tak kočka vrní, anebo ještě používáme jiné slovo, přede. Například, když vám kočka leží na klíně, na nohách a je spokojená, spí a přitom přede, jako kolovrátek. Tak a teď už se podíváme na další zvířata. Nemám to nějak podle frekvence, ale tak věřím, že to pro vás může být minimálně zajímavé, jestli to není až tak užitečné. Takže co dělá kráva? Tak kráva bučí. Nebo kráva dělá bů. Další zvíře, které dělá možná podobný zvuk, to je ovce. Ovce nebučí, ale ovce bečí. Neboli dělá bé. A pak je tady ještě další zvíře, které má rohy a od kterého můžeme dostávat mléko. A to je koza. A v češtině říkáme, že koza mečí. Dělá mé. Tak teď se podíváme na další domácí zvířata.
Tak vezmeme jako první slepici. Slepice, a potom můžu vzít kuře a nakonec ještě kohouta. To je jedna rodina. Tak v češtině říkáme, že slepice kdáká. Dělá kokodák. Nebo koko. Kokodák. Tak tady jsem ještě zapomněla ten zvuk, takže pro psa bychom řekli, že dělá haf, haf, haf a kočka dělá mňau. Tak slepice kdáká, kuře pípá. Takže dělá něco jako pí, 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 anebo píp. Tak a kohout, tam jsem napsala A, to jsem nechtěla, to je kohout. Takže co dělá kohout? Kohout dělá kikiriki a sloveso je, že kokrhá. Kokrhá. 3 slabiky. Kokrhá. Kikiriki. Kikiriki. Každé ráno kohout kokrhá a vítá nový den. Další domácí zvíře je prase. A zvuk, který dělá prase, je chro, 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 chro. Takže prase chrochtá. Další ptáci domácí jsou například kachna a nebo husa. A ještě krocan nebo krůta. Tak a co o nich říkáme? Ještě jsem zapomněla, že prase dělá ještě jeden zvuk a to je, že kvičí. Možná, když se bojí, tak dělá něco jako kví, kví. Nebo kví, něco takového. Takže to je, že kvičí, kvičet. Tak a co dělají ti ptáci? Takže kachna, našla jsem, že můžeme říct, že kachna kváká a nebo kácha. Já teda nevím. Slovo kváká se potom používá ještě u žáby, takže tam to je takové, no. Husa kejhá a krocan hudruje. Takže kachna dělá něco jako káč. Husa, to jsem našla, protože nevím, kolik živých hus jsem viděla v životě, nebo slyšela. Husa dělá ga, prý. A krocan, možná něco jako hudry. Tak, podíváme se ještě na nějaká zvířata. Jak jsem řekla, žába. Žába, takové to zelené zvíře, které žije u vody, tak žába kváká. Ale nedělá káč jako kachna, jako kačena, ale dělá kvá nebo kvá.
Tak, máme ještě nějaké domácí zvíře, o kterém jsem nemluvila? Máme. Ještě bych mohla zmínit koně. Co dělá kůň? Tak kůň řechtá. A je trochu problém ten zvuk napsat, protože to je něco jako ija. Tak možná, jo, něco takového. A ještě podobné zvíře je osel. A osel dělá i a. Tak a tenhle zvuk, to je, že osel hýká. Hýká. Tak a to už jsou asi všechna domácí zvířata. A teď ještě pár takových jiných zvířat, která mají takový nějaký typický zvuk. Tak první je had. Had syčí. Syčet. On dělá syčí. Další zvíře, které vezmeme, je sova. To je takový ten noční pták a sova houká. Dělá hů. Potom bychom mohli vzít dalšího ptáka a to je vrána nebo příbuzný havran. A vrána, takový černý pták, který často symbolizuje smutek, tak vrána kráká, krákat. Ona dělá krá nebo krá. No, tak tady všude by mohly být ty vykřičníky. A když už mluvím o zvířatech, která umějí létat, tak bych mohla ještě vzít hmyz, například včela nebo moucha, ale taky komár a další. Tak prostě hmyz, jestli ho slyšíme, tak bzučí. Dělá bzz. Ještě možná myška. A ten zvuk, který může vydávat myš, je, že píská. Ale to opravdu nevím, jak to zapsat. Možná písk nebo něco jako pí. No, a co ještě zůstalo? Co jsem tady ještě měla v plánu? Jo, ještě tady mám taková velká zvířata. Tak jedno je medvěd. Tak medvěd bručí. Možná něco jako brum brum. A potom bych ještě mohla zmínit tygra nebo lva, i když myslím, že podobný zvuk možná může dělat i ten medvěd. A tygr nebo lev řvou. Tygr řve, lev řve.
Infinitiv je řvát. A jak to zapsat? Ua. Nevím, to si nejsem úplně jistá. Nebo rá, nebo nevím, jak by to člověk zapsal. Ale je to asi něco děsivého, něco hrozného. Tak jo, já myslím, že to stačí, že toho bylo že toho bylo hodně. Tak doufám, že to pro vás bylo užitečné nebo zajímavé. A jestli se vám to video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu. Můžete mě taky podpořit tím, že si něco koupíte na www.janaslav.cz a nebo mi něco můžete poslat přes PayPal. Odkaz najdete například v kartě u videa nebo v popisu videa. A příště bychom se ještě podívali na to, jaká přirovnání v češtině používáme, když mluvíme o zvířatech. To znamená, jaké charakteristiky, jaké vlastnosti spojujeme se zvířaty. Tak to pro vás určitě taky bude zajímavé. Nebude to 100% o všech zvířatech, ale podíváme se aspoň na nějaké idiomy, na nějaké fráze. Mějte se krásně, nashledanou.